Pardubický kraj disponuje na svém území více než 3000 kilometrů silnic. Silnice druhé třídy mají až na nějaké výjimky vodorovné značení všude. Třetí třídy ovšem minimálně a to chce kraj napravit. Do konce roku dostane nový nátěr téměř 90 úseků. Celková částka obnovy a v podstatě zřízení vodorovného značení na silnicích druhé a třetí třídy v letošním roce vychází na 10 milionů korun s tím, že Pardubický kraj mimořádně přispěje 5 miliony a zbytek musí uhradit naše organizace Správa a údržba silnic Pardubického kraje. Stav silnic třetí třídy, které nový nátěr dostanou, není zrovna ideální. Pardubický kraj tak předchází abnormálnímu opotřebování vozovky pomocí krajnic, které řidiče nutí jezdit více ve středu vozovky. 510 km dostane nátěr klasickou barvou s reflexní vložkou. Na 120 km se použije plastový nástřik. Pokud se týká těch termoplastických nátěrů, tak to jsou prostě nátěry, respektive nástřiky, kdy se nanáší vlastně roztavený plast. Výstupky, který ten stroj vytváří, tak vlastně vytváří ještě akustický efekt, takže klimbající řidič, když moc neklimbe, tak ho to probudí. Plastový materiál je sice dražší, ale odolnější. Realizace plánovaných 120 km vyjde kraj na 3,5 milionu korun. My můžeme jenom barvu, ne plast. Na plast je potřeba ještě k tomu přidat takovej přístroj k tomu a ten zatím nemáme. Pardubický kraj investuje finance nejen do vodorovného značení, ale i do dalších projektů. Do modernizace silnic druhé a třetí třídy putuje 600 milionů korun z evropských dotací. Dalších 25 projektů je realizováno díky dotacím státu. Ten do kraje posílá 283 milionů korun. Peníze budou využity na opravy živičních krytů nebo rekonstrukci mostů. Petr Roubíček, Televize V1.